To je kniha, která se zabývá tím, jak to vypadalo v koncentráku, a sice v Osvětimi a v Birkenau. Zvnitřku, já jsem tam byl jako chlapec vězněn ve věku kolem 14 let. No, není to veselá kniha, ale myslím, že analytická a ukazuje mnoho věcí, kterým dosud málo rozumíme. A měli bychom se o nich poučit a něco dozvědět, pač v podstatě za tím vším je to, aby se nic podobného už nikdy neopakovalo. Já jsem tam byl spolu s dalšími kluky. SSáci chystali jakýsi projekt, že shromáždili přes 1000 lidí, chlapců ve věku tak 14 až 18, a z těch mladých lidí zůstalo na Zoom možná 30. Já jsem jeden z nich a je tomu tak jenom náhodou. A domníval jsem se, že je důležité ukázat, jaký je vnitřní mechanismus činnosti toho lágru a jak to všechno fungovalo. A podstatné je, že ty historické okolnosti možná se nemohou opakovat tím způsobem, jakým probíhaly, ale nacisté uplatňovali různé triky psychologické a sociální manipulace, které jsou nezávislé na dějinách. Vlastně tytéž triky a sociální manipulace by se mohly použít úplně jinde, za jiných podmínek, v jiné době. Já myslím, že poznat ty mechanismy má význam pro sociologii, ale i pro praxi, pro politickou praxi. Proto jsem psal tu knihu. Domnívat se, že to, co se odehrávalo tehdy, už teď bude tomu 65 let, a to bylo osvobození toho tábora, že to vlastně už nemá smysl, že je možno udělat, jak to politici někdy činí, tlustou čáru, červenou tuškou, a co bylo dřív, tak to jsou dějiny a ten zbytek je současná doba, a že se nemáme zatěžovat něčím, co se stalo tak dávno, to je hrubý omyl. Takovéto události s takovýmto obrovským dopadem, sociálním, psychologickým a podobně, tak ty mají životnost dlouhou. Odhadl bych, že potrvá ještě asi 50 let, než ty věci se stanou součástí psané historie. Zatím jsou to součásti živé historie. Živé proto, že to, co se tenkrát odehrávalo, to dodnes, vlastně dodneška působí na sociální a politické okolnosti a na osobní životy velmi mnoha lidí. Já celý život dělám vědeckého pracovníka a dělám to dosud, tak snažil jsem se k tomu přistoupit jako vědecký pracovník. Objektivně jsem analyzoval ty věci bez ohledu na to, že já jsem byl jeden z protagonistů. Jinak já jsem byl nucen postupovat tak, že vše, co jsem tam psal, je pravdivé, to je možno opravdu brát jako realitu, bylo tomu tak, jak je tam napsáno, ale to, jak lidi mluví a co říkají nebo co myslí, tak to se musel zreprodukovat. Všichni ty lidi, o kterých mluvím, bohužel umřeli. Já jsem chtěl vlastně vzkřísit ty lidi, dát jim jakýsi nový život, protože jinak není možno pochopit ty věci, když nebudeme se jimi zabývat takovýmhle velmi konkrétním způsobem. Takže je to skutečný příběh a myslím, že ten příběh je vlastně reálnější než příběh jenom jediného člověka. Tam je víc lidí, všichni umřeli a vlastně se mluví k vám ty lidi, ačkoliv zahynuli v tom koncentračním táboře. Myslím, že tento postup je lepší než pouze popis, bylo to tam, stalo se tohle nebo něco jiného. Tak jsem tu knihu začal psát a začal jsem ji psát znova, aby to bylo pravdivější a taky, aby se to dalo číst.